pokračujeme, do celý to půjdeš, jo? Ok, šikulka, pojď. Tunel. Chápete to? To nechápu. To bude super. Nejde budeš chvíli, jo? To je neuvěřitelné. Ale to chodíte ani nikde cvičit. Ne, ona je talent, ten pes taky. Super, pojď. Už aj chválí. Tunel. Perfektní, super Venda. Hezký. Ne. Tak. Ať máme klasu, jo? Dixie.